Ahoj lidičky, vítám vás po delší odmlce, když jsme natáčeli, doba je taková, jaká je. Každý si myslím, že se s ní naučil už žít, musíme respektovat různý nařízení, ale i tak jdeme dál. Zítra máme Vánoce, to je vlastně předmětem tohohle z toho vidka, kdybych vám chtěl popřát šťastný a veselý svátky, abyste si je v poklidu užili, bez nějakých zbytečných starostí, opravdu udělat si tu vánoční pohodu. Chtěl bych vám poděkovat za sledovanost, i když jsme teďko netočili, tak ty videa prostě nám rostou. Jsme rádi, že se ozýváte neustále, děkujete, že vám dopomáhají k vašim vysněným úlovkům, nebo že si při těch krátkých vycházkách konečně chytnete nějakou tu rybu. Takže tohle je pro mě zase dárek od vás, kdy vidím, že moje práce nějakým způsobem měla smysl nebo dává smysl. Netočili jsme, protože jsme netočili, mám práci, disponujeme vlastní výrobnou, makám od nevidím do nevidím, nicméně chtěl bych to všechno napravit. Teďko jako dárek k Vánocům pro vás by mělo být další video, kdy s Jirkou vyrazíme zase k vodě, mělo by to být někdy po Vánocích, mezi Vánocema a Silvestrem. No a co tato sezona uplynula, neříkali jsme si vlastně vůbec nic, ale podařilo se mi chytit můj životní kapr na řece Labi. A během tady toho všeho jsme dosáhli 11 000 odběratelů, aniž bychom nějak pokračovali v natáčení. Takže za tohle vám hrozně moc děkujeme a těším se na vás u další krátké vycházky od Labe, která bude za týden. Takže zatím ahoj.